Ano, o tomhle se bavíme s mým hostem, kterým je Marie Petrová. Maruško, prozraď mi, co třeba ty a ženský zbraně? Já už nebojuju s nikým. A nikdy si nepoužila nějakou ženskou zbraň, aby si dosáhla svého cíle? A popravdě řečeno, moje nejsilnější zbraň v tuto chvíli v mém věku je už asi tak zkušenost. Ale prosím tě. Ale... Podívejte se, milí posluchači, na webkamery, Marie vypadá báječně. Děkuji, ale opravdu ta zkušenost je v tuhle chvíli asi nejsilnější zbraň. No a myslím si, že zbraň, která, ona to vlastně ani není zbraň, která ale funguje vždycky, tak je určitě úsměv. Empatie, možná tyhle věci. Ono vůbec jako je otázka, co se dá považovat za tu vyloženě ženskou zbraň. Jako výstřih, to je taky trošku laciný, mi přijde. Ne, tak to, já nevím, když tak na sebe kouknu, ne, tak to necháme bejt, tohle. Jo, to si myslím, že není úplně ta pravá ženská zbraň, v pravém slova smyslu. Ale myslím si, že to, co říkáš, jako, to znamená to, co my ženy máme, čím disponujeme a co můžeme dobře použít. Intuice možná. Intuice, empatie, přirozenost. Já jsem si třeba myslela, tak ještě před 20-15 lety, že když budu super vtipná a každýho sejmu, takže budu jako oslněvá. A ono úplně to nefungovalo. Ne, no, ne. Naopak spíš jako lehce zbraně, chrápavá. Zbraně, které se obrací proti tobě spíš, no. A tak já si myslím, že tohoto přichází i s věkem, že postupně věkem člověk mění svůj arzenál toho, co používá. No děláš třeba něco vyloženě jinak, než si dělala třeba před 10 rokama? Uvědomuješ si to fakt jako vědomně, že bys to dělala jinak? Určitě, určitě. Já jsem to už naznačila, určitě to vědomí přítomnosti. Nepřemýšlet moc o minulosti, o budoucnosti, ale žít tady přítomností tady a teď. Jsem určitě mnohem klidnější. Ono to je určitě dost velká výhoda, já si myslím. Nenechat se vystresovat, být v klidu, ať to dopadne, jak to dopadne, stát si za svým a to sebevědomí asi možná. To je ta zásadní věc. To možná určitě máš mnohem větší, než jsi měla před 10 rokama, nemyslíš? No, to se trošku bojím, že je naopak, že ne. Čím je člověk starší, tím víc si uvědomuje různá rizika. Máš za sebou ty zkušenosti, to ty ano, úspěchy. A na druhé straně, když si vzpomenu, když mi bylo 30 a do čeho jsem se vrhla naprosto s přehledem a jako všude jsem byla třikrát, od všeho jsem měla klíče a rozhodně jsem neměla pochybnosti. Teď si myslíš, že si věci mám. Více rozmýšlíš? Určitě víc přemýšlíš a na druhé straně samozřejmě máš ty zkušenosti, takže se dokážeš mnohem rychleji rozhodnout a mnohem kvalifikovaněji rozhodnout, protože už stavíš na tom, co jsi samozřejmě dělala předtím a pracuji už dlouho. A samozřejmě Marie Petrová je taky úspěšná podnikatelka a má svůj projekt osvobozenadomácnost.cz, jak se můžete podívat.